Děkujeme, milí přátelé, kamarádi, dobrý den, my vás zdravíme. Dneska, jak na to koukám, bílej, černej, hnědej, prostě, že jo. Ale oni mě zase vybrali, prostě, abych to začínal, rozumíte? Když jste trenér, Jágra nebo Plíškový, to se to dělá marketing. Když jste jediný Černoch z Kutné Hory, to se to dělá marketing. Ale když máte tak blbý jméno jako já, tak se musíte snažit dvakrát, jako jo. Tak prostě já musím spelovat to jméno, mě je 56, ale musím to spelovat ještě dneska. Přátelé, posaďte se tady. My jsme chtěli pozdravit jenom. Zdravíme a samozřejmě do toho Honzovi nevstupujeme. Tak, já se vás zeptám, myslíte si, protože tohle je ochutnávka naší společné prezentace společného semináře, který bude 25.11., přátelé, myslíte si, že člověk může řídit svoje tělo? Myslíte si, že může nebo ne? No může, to byste se mi jinak nepřišli, že jo? Jako to prostě jasný, jo? Myslíte si, že může řídit svoje emoce a to, jak přemýšlí? Může. A emoce je de facto to, kde vlastně myšlenka to tělo potkává. A třetí otázka, myslíte si, že člověk může řídit vlastně to, co v životě dělá, na co se soustředí, na co soustředí ty svoje talenty? Může. A jedna ta věc souvisí s druhou samozřejmě. Protože my, když si stoupneme takhle a řekli byste si, jsem šampion, bude tomu ta hlava věřit? Nebude. Když si stoupnete jako ten šampion a řeknete si, jsem sračka, jsem sračka, jsem sračka, budete tomu věřit? Nebudete. Musí to být samozřejmě úměrný tomu, ono to spolu souvisí. Já jsem byl naposledy v Americe přednášet na univerzitách, tak jsem byl v pondělí na Harvardu, v úterý na MIT a ve čtvrtek a v pátek na Rossově univerzitě v Michiganu, kde vlastně začínal Jan Švejnar. A měl jsem tam dohromady se 1400 lidí na těch přednáškách. A to jsou jedny z nejlepších univerzit na světě. A moje otázka vždycky je, měli jste nějaký předmět, seminář nebo kurz na sebepoznání? Víte, kolik lidí zvedlo ruce? 11. Ani ty nejlepší školy na světě neučí to, co je v nás. Nás neustále učí to, co je okolo nás, ale neučíme vlastně lidi to, co je uvnitř těch lidí. Jo? To, co já dneska dělám, já jsem byl 22 let v Microsoftu a dělal jsem to vlastně už v Microsoftu, je to, že se snažím lidem pomáhat v tom, aby poznali líp sami sebe, aby poznali, kde jsou jejich talenty, protože jedině talent vás dostane k vašemu optimálnímu výkonu. A těma lidma jsou top manažeři, pak jsem vlastně mám na starosti mentální coaching v programu Top Team pro olympijský výbor. Jsou to třeba herci, modelky a další vlastně lidi. Katka Novotná, s kterou tady budu asi za 2 hodiny, tak přepsala vlastně ty semináře, ty programy pro děti a učíme vlastně děti. Příští týden vychází v Čechách tady ta knížka Odemykání dětského potenciálu. Bohužel mám od Albatrosu jenom jednu. Takže učím poznat lidi to, co je v nich a ty talenty, které je můžou dostat k tomu optimálnímu výkonu. Tomu se říká flow. Ale nejenom dostat k tomu flow, ale já se snažím je učit i takzvanou mentální odolnost. To znamená, mentální odolnost není nic jiného, než schopnost podávat optimální výkon i za velmi těžkých podmínek. Roger Federer je tenista, který v dějinách tenisu odvrátil největší počet matchballů. Protože on víc než 90% času hraje v tom svém optimálním výkonu, v tom flow. I když je to matchball je nejtěžší chvíle v tenise, když to zkazíte, je konec. Ale on vlastně hraje ten matchball stejně dobře, jako ten první míč a o tom je opravdový mistrovství. Sun Tzu, velký bojovník, říkal, šampion nejdřív vyhraje ve své hlavě a pak jde bojovat. Ty ostatní bojují a snaží se vyhrát. Jeden z mých sportovců, který teda nemá olympijský sport, ale je mistr světa v tom, co dělá, Jirka Tkadlčík, je kluk, který je z Přerova, narodil se s cukrovkou a od 3 let si 4x za den musí píchat inzulin. A on za mnou přišel asi před 5 rokem, říkal, o takovejhle kousek, mě ta zlatá medaile utekla vlastně v Americe, ale to mistrovství světa bylo tady v Čechách. A vyhrál ho, jo. A on je vlastně dobrým příkladem toho, že nezáleží na tom, kde máte v životě startovní bloky, na čem záleží je to, kam dohlédne ta vaše mysl, prostě, jo. Protože v momentě, kdy já si to umím představit, že tam jednou budu, tak se to pravděpodobně vlastně stane. Já když jsem byl poprvé u prince Charlese, kdybych si říkal, on je princ, já jsem kluk z český vesnice, tak jsem se posral ještě v předsíni v tom paláci. Mimochodem, tam byla docela hezká story, protože oni mi dali takový papírek a tam bylo asi 10 titulů, který se mám naučit a který mohu vám oslovit.
A já říkám, to se v životě nenaučím. Teď on se zdržel, já jsem prostě začal být nervózní, ale vzpomněl jsem si, co mi říkal vždycky můj táta, který bohužel už nežije. A ten táta mi vždycky říkal, kdo se bojí, sere v síni. A tak to je, přátelé. My vždycky v životě musíme udělat ten první krok sami. Kdyby popelka nešla na ples, tak má hovno a ne prince prostě. Jo, to tak je. My se musíme odhodlat, to za vás nikdo neudělá. Ten první míč musíte odehrát sami. Kdyby moje žena, který říkáme doma velitelka, si na prvním rande ode mě nepůjčila svete, tak se nikdy to děvče tak dobře nevdalo prostě. Řekněme si to rovnou, jo, prostě. Tak to je, musíme udělat ten první krok. A teďka samozřejmě ono se to lehce vykládá, ale hůř se to plní, protože my máme v hlavě takovou malou opičku. Ona to není opička, ale je to vlastně část mozku, který se říká amygdala, je to kus emoční části mozku. A ta opička nám kdysi hodně pomáhala, abychom přežili. Jo, protože nám říkala, jsou tady lvi, tygři, tak pokud máš zbraně, bojuj s nima, pokud nemáš zbraně, tak uteč. Klasika, že jo, bojuj nebo uteč. Jo. A zatímco dřív ten člověk skutečně si ten stres, pod který se takhle dostal, vybil tím útěkem nebo tvou bitvou, dneska vlastně ty lvi a tygry máte každých 10 minut na stole ten stres. A stres se projevuje úplně stejně v jakýkoliv činnosti, ať je to sport, umění, biznis, jako se projevoval před těma stovkama tisíce let. To znamená, člověk znervózní, začne dýchat tady nahoře, tomu se říká sympatetický nervový systém, jde nahoru tepová frekvence, vyloučí se kortizol, vyloučí se adrenalin a jsme prostě nervózní. Jo? A ta opička zatímco dřív se chovala prostě tak, že nás chránila. Dneska nás takzvaně chrání většinou před názory ostatních lidí a říká nám, kde můžeme selhat a varuje nás před chybama, ale to má často kontraproduktivní vlastně výsledek, protože my, když máme negativní myšlenku, tak ta opička má tendenci tu negativní myšlenku ještě rozvinout. Jo. To, co je důležitý, si vlastně uvědomit, že my nejsme naše mysl. Ani technicky člověk není svoje mysl. Protože myšlenky se generují z podvědomí. Podvědomí je takový velký počítač. Víc si o tom řekneme toho 25. A to podvědomí generuje 60 tisíc myšlenek za den, asi 90% se jich opakuje. A než vědomí uchopí tu myšlenku, tak tam je prodleva 350 milisekund. Takže ani technicky nejsme naše myšlenka. A co je potřeba udělat? Pokud se člověk cítí dobře, tak je to v pohodě. Pokud mám prostě pozitivní energie, tak je to v pohodě. Pokud ale cítím úbytek té energie a necítím se dobře, tak je potřeba se zastavit a podívat se naproti té myšlence, která vlastně úbytek té energie způsobila, protože zpravidla je to vlastně negativní emoce, jako je prostě strach, obava z něčeho a tak dále. Protože ta opička, například ve sportu, jo, já nestřelím koš, jo, házím prostě šestky, nedám jednu šestku a ta opička mě začne okamžitě říkat, nedal si to teď, nedáš to ani v budoucnu. A to se a dá samozřejmě přerazit, jo, prostě. Já jsem teďka začal dělat s českým basketbalistou vlastně Martinem Křížem, který hrál, že jo, teďka oba dva zápasy, jak proti Rusku, tak proti Bosně. Já jsem mu řekl, jenom jednu věc jsem mu řekl. Martine, před hodem hluboký nádech nosem a hlubokých výdech. A začal to vlastně tohle dělat a i do nějakého rozhovoru řekl, že mu to pomáhá. Je to prkotina, ale pomáhá to, protože ta opička nikdy není tady a teď. Vy když jste v tom flow, jo, flow jsou okamžiky, kdy vlastně člověk, je to hodně těžký pro vás, jako jsem vám říkal ten příklad s tím Federerem. Federer má na něj někdo matchball, je to na něj těžký, ale on maximálně využívá svůj talent, to jsou ty okamžiky flow, ve sportu se tomu říká zóna. Jo. A když jste ve flow, tak jste tady a teď, tak jste vždycky v tom přítomném okamžiku. Pokud ta opička udělá, tomu říkám emocionální houpačka, že vlastně vám říká, tohle si udělal teď nebo neudělal, tak to takhle půjde do budoucna, tak už se vezete. Tomu se pak říká emocionální únos v té teorii psychologický. Jo, jako. Ta opička není nikdy tady a teď. Abych vám řekl nějaký finty, jak na tu opičku, tak si něco zkusíme. Jo, prostě. Teď se nadechněte zhluboka nosem a zhluboka vydechnem. Jo. A vydechněte. A řekněte mě, o čem jste přemýšleli. O ničem, protože jste byli tady a teď, jo. A teďka, jak to funguje v té hlavě? V momentě, kdy mám stres, tak dýchám mělce tady nahoře,
pokud já jsem té opičce schopen ukázat, že dýchám do břicha, tomu se říká parasympatetický nervový systém tady tomu, a vlastně to dýchání nosem, nádech a výdech, to podporuje, tak po několika nádeších a výdeších si vlastně ta opička myslí, nebezpečí pominulo, dech je pravidelný a ta amygdala se uklidní v té hlavě. Prostě. Ten člověk se může sklidnit. Takže dech je jedna z věcí, jak se dá budovat mentální odolnost. Jsou další ještě, o kterých si budeme povídat toho 25. První, co já učím, je dech. Druhá je ten interní dialog, jo? Protože člověk, s kterým jste nejvíc celou dobu, jste vy sami. A já tomu říkám, tomu internímu dialogu myšlení první ligy. Pokud ten dialog je kvalitní, tak je to v pořádku, tak ukládáte do toho podvědomí, do toho velkého počítače, to, což je hard disk, podvědomí nerozlišuje, jestli je to pravda nebo ne, prostě to tam sype. Tak ukládáte dobrý věci, pokud to tak není, tak bohužel neukládáte dobrý věci. Jo. A vlastně ta opička, protože my jsme naučení přemýšlet v příbězích, tak pokud já mám negativní myšlenku a ta opička mi tu myšlenku roztočí ještě dál, tak to tam začíná vlastně do toho podvědomí padat. A stává se z toho, že je velký rozdíl, když se mi něco nepodaří, si říct, jsem debil, v životě se to nenaučím, jsem lempl a tak dále, protože ta opička vám roztočí příběh do jiné oblasti života, nejenom třeba do práce nebo do toho sportu, a už to jede. Pokud se skritizujete za tu činnost, tak ta opička to nebere osobně a nenaskočí na to většinou. Jo, prostě. Já to mám vyzkoušený. Já, co jsem se naučil o opičce, tak to bylo během doby, kdy jsem byl absolutně na špici ve světové ekonomice, ale kdy jsem byl absolutně v háji, já jsem měl 6 měsíců těžkou depresi, 3 měsíce jsem byl na blázinci, takže vím přesně, jak se mozek chová, i když jste nahoře, ale když jste totálně dole. 2 měsíce jsem vlastně se těšil na to, že umřu. Jo? A vím, jaký příběhy, když je člověk v děsné krizi, jaký příběhy ta opička dovede roztočit. A teďka zase vlastně nějakou pomůcku na to, jo, prostě. My často, člověk často začíná litovat sám sebe. Sebelítost, přátelé, je pěkná svině, jako jo. Sebelítost, anebo lítost obecně, je něco jiného než soucit. Soucit je v pořádku. Soucítím s někým. V momentě, kdy někoho začnete litovat, anebo litovat sami sebe, tak ta opička už roztáčí příběh se méně ceny nebo méně cena, už to jede. Já dělám s dětma z dětských domovů. A vlastně Veronika Kašáková, která byla od 4 let v dětském domově a má nadaci, tak mě říká, že 60% dětí z dětských domovů končí jako bezdomovci právě z toho důvodu. Sebelítost. A teďka jak na to? Když vás ta sebelítost přepadne, tak je dobrý mít nějakého mentálního hrdinu, na kterého je dobrý se podívat prostě a trošku se zastydět. Jo. Můj mentální hrdina, ty ho znáš, jo, je Nik Vujicic, který tady, Marek ho dokonce překládal. Nik se narodil bez rukou a bez nohou a jeho heslo je žádný ruce, žádný nohy, žádný strach. A já když se začnu litovat a na toho kluka se podívám, tak si řeknu, ty vole, podívej se na něj a podívej se sám na sebe, tak se nelituj a jedu dál. Tak si zkuste nějakého takového mentálního hrdinu pro tady ty chvíle vlastně najít. Takže interní dialog, řekli jsme si dech, interní dialog, pak učím vizualizaci, o tom si taky toho 25. něco řekneme. A konečně to poslední je o tom, jak vlastně najít ty svoje přirozené talenty. Talent je dán, talent má dán člověk geneticky. Geneticky, ten talent je dán geneticky a geny není nic jiného, než informace, kterou dostáváme od předchozích vlastně generací. Jo, jako. A jedině talent vás může dostat do flow. Samozřejmě, že talent sám o sobě nestačí, protože Jaromír Jágr, který ho tady Marian vlastně trénoval, měl velký talent, ale na druhou stranu do toho talentu musel investovat. Jo? Musel prostě trénovat ten talent, využívat ho, dívat se na jiný, který ten talent mají a tak dále. Jo? Takže to je ta čtvrtá vlastně věc, o který si budeme povídat. Hovořil jsem už asi tu čtvrt hodinu, takže...